Tady nahoře, v repráku. No výborně. Vypněte si mobily. Dobrý. To jsem ještě já. Schovejte si kamery a foťáky. Byl by Valér. Tak, dobře se bavte. Dobrý večer, milí diváci. Dnešní divadlo v Hlinsku poctila svojí návštěvou velice známá a populární herečka paní Bára Hrzánová. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Já nemůžu začít jinak než tou hrou, kterou jsme začali. Je to Hrdý Budžes. Úžasné představení. Myslím si, že potlesk na konci vás přesvědčil o tom, že diváci byli neskutečně nadšení. Zeptám se, jak dlouho vlastně tuhle hru hrajete a kdo vám to nabídnul? Tak Hrdý Budžes se hraje od podzimku 2002, takže to vlastně bude desátý rok na podzim. A měli jsme už 500 reprízu slavnostní, teď máme nějakých 515, 16, nevím to přesně, kolik je těch představení. A ta nabídka vzešla z Příbramského divadla od Ireny Douskové a pana režiséra Šmída. Naše Helenka! A naše domoběhy jsou vám domové. Svědky jsou hřbitovy páchnoucí volovy. Vím, byla-li to chyba plivat na pomínky. Nám bývá naděje, my byli jsme a budem. Vaše jenom spasíme v rétě za chváčiky. Spasíme boši, nikdy nezabudím. Nikdy nezabudím. Včera byl nesmírně důležitý den. Včera jsem ve školním rozhlase slyšela moc krásnou básničku. Byla o jednom pánovi. Jmenoval se Hrdý Budžes. Byl velice statečný, nedal se a vytrval, i když měl všelijaký potíže. Já mám taky všelijaký potíže. Hlavně protože jsem tlustá a ve třídě se mě všichni smějou, ale včera jsem se rozhodla, že se nedám, že budu ten Hrdý Budžes a vytrvám. Jinak se mi stala taková nemilá věc. Nemilá věc, to říká ředitel našeho divadla pan Soudru Vytlačil, já ho tedy náhodou znám. Protože moje máma je v tom divadle herečka a táta taky. A ten, když se hercům říct něco nepříjemného, tak vždycky řekne. Je to taková nemilá věc. Já teda nemám moc ráda. Protože on vypadá, jako když se lepka usmívá. A lepky a kostry se bojím úplně ze všeho nejvíc na celém šírem světě. Ale nemilá věc se mi líbí. Tak se prostě tak říká. Takže, když jsme včera přišli do školy, tak nám paní učitelka Koláčková řekla, ať pěkně potichu posedíme, že nám ještě něco musí říct. A tvářila se to tak vážně. Jsem si hnedko řekla, že to bude právě taková ta nemilá věc. Jakož na podzim taky řekla, ať posedíme. Vyvolala tabuli hrůzu, dala mu na nuka a hrůza koukala tak divně, ale vlastně on skoro
pořád kouká tak nějak divně. Vy nejste jenom herečka, teď jste se dala i na zpívání, nevím, jestli je to už dlouhou dobu, jak dlouho hrajete se svým synem a zpíváte v jeho kapele. Jo, už je to jeho kapela. Tak já nevím. Ne, skupina Kondurango už hraje od mých studentských let, což je opravdu velmi dlouhá doba, takže od nějakého roku 84, myslím, že jsou počátky skupiny Kondurango ještě na pražský AMU. A vlastně jsme hráli tak jako střídavě po celou dobu, ale teďka nám přišla mladá krev, protože nám dorostly děti, tak jsme je přivzali, protože už jsme starý i opotřebovaný, tak jsme potřebovali novou krev. To se povedlo, zaplať pánbu. Takže Toník s náma hraje na housle a basovou kytaru, jeho kamarád Matyáš Mejzer s náma hraje na bicí a ta kapela dostala takovou novou šťávu, takže je to s daleko větší radostí teďka. Jste v té kapele angažovaná i jako skladatelka, je to tak? Ano, ano, většinu věcí jsem psala já. Já mám strašně ráda, jak voní starý fotografie. Babička, jich má plný prádelník, tak já se v nich prohrabuju. Našla jsem jednu, na který je napsáno Die Karl seine Mutti. To je německý. To znamená něco jako Karlíčkovi maminka. A na té fotografii je moje babička Helena Freisteinová, po který se jmenuju. A není to vůbec žádná blondýna. A má úplně stejný oči jako já. A tváří se tak vážně, jako by tušila, co Freistein provede, až bude velký. Četla jsem v novinách, že jste letos byla v Indii. Jak se vám tam líbilo? No, byli jsme se synem v Indii, byli jsme cvičit jogu v Indii a byl to takový zážitek, který budu zpracovávat ještě hodně dlouho a hodně dlouho a jsem šťastná, že jsem mohla takhle vycestovat na takovouhle vzdálenou cestu a poznat krásný lidi úplně někde jinde než tady. Bylo to velmi, velmi, ani to no, krásný, to je slabý slovo, velmi poučné a dobrodružné, abych zůstala v žánru téhletý komedie. Jmenuje se Valentin Bakalenko. Tento sovětský zpěvák ukázal pár popěsí tolko, že vyrazil díky tým největším skeptikou. Pro mě je ale Miluška Voborníková stejně úplně nejlepší. A potom mi řekla, že za chvilinku vrátí, ať si pěkně ustrojíme
a půjdeme všichni na loutkovou pohádku do divadla. Ahoj, mami. Ahoj, Helenko. My jsme se všichni pěkně ustrojili. Velký Pepa uměl nádobí. Když kačíka než zabrkazit. Helčo, hraj se tady s Pepíčkem. Komedie byla úžasná. Ještě nám prozraďte, kam by jste pozvala naše diváky, kdyby chtěli za vámi někam přijet. No, tak můžu buď do divadla na Jezerce, nebo do Violy, tam bych vás pozvala velice ráda, protože to je takový malý divadýlko naproti Národnímu divadlu s velikou obrovskou tradicí a my tam máme takový moc pěkný kousek s Máriem Bihárym, což je romský multiinstrumentalista a můj letitý kamarád a kamarád Zuzky Navarový a Janou Bouškovou, taky moje letitá kamarádka a představení se jmenuje Šúnen Romále, Poslyšte Romové a myslím si, že v dnešní napjaté době, tak jako rasově vypjaté, tak si myslím, že je to velmi potřebné představení. Takže přijďte na Šúnen Romále a uvidíte, že i já jako cikánka jsem snesitelná. Já vám moc děkuju za pozvání. Děkuju vám strašně moc za dnešní představení. Bylo naprosto úžasný. A popřeju vám, aby se vám pořád takhle dobře dařilo a hlavně pevné zdraví. Mějte děkuju, se hezky. Děkuji pěkně, nashledanou. Nashledanou. Já jsem byla tak rozrušená. Jsem musela chvíli válet bez těhu. Hrdý buď. A hrdý buď. Že jsi vytrval. Že jsi neposkvrnil ústa ani hruď. Falešnou řečí. Takový byl můj lid, s kosou a kladivem, na jícní čekal svět, čekal a věřil, úrodu novou sklidí sám, sám se svými, dětem z cesty, staví chrám bratrské doby. Nejdřív Freštajn, potom Ježíšek, teď i hrdý Buček. Ještě, že už se stěhuji. Pátek, jsem byla naposledy ve škole, tak jsem se těšila, že třeba.